Dobrý den, Tomáš v Postě Remax, Petrovice. Není vás tam zrovna málo? Rádi byste větší pozemek a třeba nějaké ty prostory na podnikání? Autodílna, truhlárna, nebo tak? Kde budete podívat? Jak tohle všechno dokáže tenhle pozemeček splnit? Vjezd na pozemek zajišťují masivní železná vrata a jen na vás, jak ty metry tady rozdělíte, kde bude parkoviště a kde zahrada. Když prší, tak se sedává pod střechou vedle kolny a z druhé strany domů máme parkoviště a velkou kolnu použitelnou jako dílnu, skladiště, garáž a nebo tak podobně. No a pojďme dovnitř. V tlačtěme prostorách, kde jsme dřív mohli najít autodivnu, pak koloniál a dnes je z toho jakýsi náhradní obývací pokoj. Spodní podlaží bylo dřív původně čistě technické, teďka prošlo přípravou na obytnou část, tady měla být podle plánu kuchyně. Kotelna ale samozřejmě musela zůstat. Nějak to teplo domova musíme do radiátorů dostat. V dalších dvou propojených místnostech je krásná dílna pro kutily. Po schodech vystoupáme do patra a hned po levé ruce je koupelna s krásnými snobskými černotmavě modrými daždičkami. No a nechybí tady ani vana, ani sprchový kout. Za rohem je dětský pokoj, všude tady je vyštukováno, vymalováno, plastová okna, nové podlahy, no a všechno to tady hlídá, tady ten divočák Albín. Největší místností je tradičně obývací pokoj, kde chybí počítač, stůl, televize a nějaké to spaní. Cestu do dalších částí domů vám ukážu alespoň jednu z toalet, které se zde nacházejí. Tato místnost momentálně slouží jako kuchyně. Zbylé dva pokoje na svoji adaptaci teprve čekají, nicméně nové rozvody energií, plastová okna, to všechno tady je. No a tady vzadu je místnost užívaná jako skladiště se spoustou úložného prostoru ve skříních. Procházku po okolí začneme na návsi, kde je spojení se světem, zájezdní hostinec, vývěska obecního úřadu a obchod s potravinami. Na mapách CZ vidíme v 2D polohu domu přímo proti Petrovickému zámku. Petrovice je živá obec, máme tu obecní úřad, knihovnu a poštu, všechno v jedné budově. Ze spolků zde působí sbor dobrovolných hasičů a nahoře na kopci se vypíná místní dominanta kostel navštívení Panny Marie. Po přepnutí do leteckého módu vidíme, že kolem je celkem slušně zeleno, jsou tu cyklotrasy, nahoře v lese vede železnice. Spojení do okresního města, které vůbec není daleko, zajišťuje celkem slušně autobus. No tak co na to říkáte? Místo je tu spousta, možností ještě víc, tak už zbývá jen si promyslet, jakou dílnu tady vlastně chcete být. Tak neváhejte, zavolejte 732-544-145. Ani vám nemusím říct, že už to tady užívá někdo jiný.